takže pásmo ve sklepě a mužský pěvecký sbor Chlapi z Vážan. Chlapi, za chvíľu tu budou hody. Poďme k tom dori do sklepa. Má letos stárka, víte? To je on. Mladý je mladý vinař, moc to ještě neumí. Starý je jaksi z formy. Já si myslím, že se mu každá rada šikne. Jo, jo, já bych šel, pojďme. Tržba. Budem poradit. Do vínečko rád pijává, nerad domů chodívává. A když jde v noci domů, potřebuje lidi k tomu. A když jde v noci domů, potřebuje lidi k tomu. Dva obedu za ramena, víne spadem na kolena, a on sa jim v rukách točí, tak jak kdyby neměl oči. A on sa jim v rukách točí, tak jak kdyby neměl oči. A když přijde do stavení, dává s rukou pozdravení, že nám dá požehnání, až je celý to lámání. Že nám dá požehnání, až je celý to lámání. Děl se vám nalet pořádného vína, ale za takové hlupé řeči, co tady vedete, o mě a o tatovi, začneme loňskýma směskama. Houby, začneme archívem, já se ani nedočkám, nikde mít potom, co piju. Já to neblázní začínat archívem, to kde jsi to viděl. Toť myslíš, že ty nejlepší vína tady má pro nás, nebo co? Teď by jsme mu to vypili, a kde on byste ho ještě dostal tento, no, infarkt. Chlapi, jak tak tady můdro melduje to o těch infarktech, to vám musím říct, to třeba já se vínem načisto i léčím. Ale běž. To nám je říct. A to vám musím říct,
To je krásný příběh. Když se cítím nějaký zabetonované, tož si dám rybízáku, to mě prošťoukne. A když mám pocit, že mám nízký tlak, nějak nutám flašku bílého. Když mám pocit, že ten tlak je vysoký, že mě hlava třeští, tak tam pošlu flašku červeného. A když se mně zdá, že je na čase udělat si s mojou hezký večer, tak otevřu flašku růžového. Ale když náhodou mě bolí v krku, tak pozor, tam mám velkou změnu. Tam si dávám zásadně slivovicu. Ale ty jsi hněťáta, kdy piješ vodu, prosím tě? Vodu krom koupání, a tak jsem asi takovou nemoc ještě neměl, ale já neměl jsem to. Kdyby nám to pán Bůh dal, aby nám teďka jde mi, že oni pucujeme, jen uklouzáme bečky, aby bylo ufouklé před hodama. Já jsem že prý uklouzají, hen v bečce 10 litrů chybí a že prý uklouzají, tož myslíte, že já jsem padlá na hlavu, nebo co? Chlaščete tady normálně. Ne, my tady jenom koštujeme, při té práci jenom tak krapečku. Jak krapečku? Tak nalej aj mě chlapečku. Dobré. Ráda piju, ráda jím, ráda se pěkně strojím. Ráda pěkných chlapců mám, s něma vínko popíjám. Opilá jsou, opilá, ještě jsem nic nepila. Jenom takou krapečku, čtyři má zebečíčku. Tak. Je, já jsem zapomněla, teď já mám doma zadělané na koláčky, těsto mě určitě už půjde naproti. Nic, já musím letět, chlapi, ale tož ne jak posledně. Jo, prosím vás, dojděte v pořádku. V pořádku, neboj, neboj, dojdem, neboj, dojdem. Babi, ticho. Už je pryč. Baba jedna. Tož tak, baba jedna. No nic, budem pokračovat. Vlaďo, zkontroluj ten Miller. Pavle, chytá, zkontroluj ten Silván. Tady už to myslím chytá i Sirku. Měli bychom to hned vypít. Tady už to chytá Hnědku. Hej, vínečko, ryslinkový, co je po něm hlava bolí, aj co by mě nebolela, když ho piju od večera. Aj co by mě nebolela, když ho piju od večera. Hej, vínečko, ryslinkový, k němu asi školu zemí, to je bože strava. Nebolí mě po ní hlava, to je
Chlapi, poslouchajte, my jsme o tou rýjáku, měli by za ní něco dát. Za žeb, do břucha, a já nezbužuju hlísti přece, ne? Já, kamaráde, kdyby zabouřili jenom hlísty. Mně se minulý týden doma zbouřila moja. To je ta emancipace. Ale prosím tě, taková strom tu hodná ženská. Co ti udělala, nebo? Což nic, povídala, že hotovo, že už to tak dál nejde. Ale prosím tě, pak? Furt prý jenom chodíme po tom výnisku, furt jsme jde ve sklepě. Není pravda. Doma podělané nic. Že ona chce taky? S náma? No, zkrátka, dala mě ultimátum. Prý doma jenom samá kořálka a říkala, že buď bude kořálka, buď bude doma kořálka, nebo ona. Ta tvoja, tož to nekápu, a co si prosím na to odpověděl teda? A tož to jsem jí na to měl říct, tož, že víš, jak jsme spolem dlouho, ne? Právě. Já ho mám rád, když já dělám co jí na očách, vidím všecko, tož, co bys jí na to tak asi tak řekl, no? Tož, jasně, že jsem řekl, dobře miláčku, ne je po tvoje. Ale bude mě po tobě smutno. To sám je na moje generuji. Peníze koupila polský koní. Sukňu má v hospodě za zavedu. Aj Bože, rozbože, co je se mnou, co je se mnou. Sukňu má v hospodě Bože, zle je se mnou, zle je se mnou. Nevydávaj za ty dívča ještě, lepší je děvčátku než nevěstě. Děvčátko si chodí po svobodě, jako ta rybička v bystrej vodě, v bystrej vodě. Děvčátko si chodí po svobodě, jako ta rybička v bystrej vodě, v bystrej vodě. No. Myslím, že to pro dnešek už stačilo. Jsou hrozně rád, že jsme tady mohli být, že jsme vás všechny mohli vidět. Tak doufám, že se zas třeba někdy sejdem buď ve sklepě, anebo ve Vážanech, na Hodech. Je tak pravda, chlapi? Ano. Já dojdu, no. Ještě vínko nevykyslo, chlapci, píme ho. Ještě vínko nevykyslo, chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána bílého. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Chlapci, píme ho. Až do rána, až do rána, až do rána bílého. Ještě dívča nevyráslo, chlapci, berme ho. Ještě dívča nevyráslo, chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho. Chlapci, berme ho.